Co mi přinesl kurz? Tak přinesl mi určitě jiný náhled na sebe, důvěru sama v sebe, sebejistotu, důvěru ve své schopnosti. A vůbec to, že jsem je byla schopna uvidět. A uvidět to, že jsem jimi hodně jakoby plejtvala, nebo jak bych to řekla. Že jsem je házela kolem sebe a nevážila jsem si jich. Tak tenhle ten náhled mi to dalo a určitě mě to posunulo v myšlení. Pochopení různých souvislostí. A asi mi to otevřelo jiné cesty do života. Bavíme se o změně zaměstnání. Když No. jsi skončil jedno zaměstnání, začínáš další zaměstnání, tam ten kurz je přesně vhodný pro lidi, kteří potřebují nalézt vlastně novou životní etapu a nový životní zkušenosti, cíle, práci, vztahy, přátelé. A vůbec důvěřovat v to, že to je taky pro mě tady. Super, děkuji moc.